Já jsem se tak těšila, že jsem nemohla dospat. To rádi slyšíme. Bude to na mě hodný? Nebo je. Zase uvidí. No právě. Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer, vážení posluchači, k podcastu Podcast Roku, našeho divadelního, supráckého, parádního podcastu. Vítáme vás tady u naší 19. epizody a opět se vám hlásím tady já, Klápa, a se mnou je tady Číža, ale co je jiný, ale ne než jindy, ale je to jiný než jindy, že je tady s náma zase jiný host. Oh my God. Takže to vlastně není jiný, ale vlastně je to jiný. Super. Čížo, jak se máš? Mám se moc hezky. Já taky zdravím všechny posluchači a vítám je u poslední náctileté epizody. A mám se moc hezky, protože máme čerstvě po 10. repríze Podoby věcí, kterou jsme hráli dopoledne a následovala debata, která byla velice plodná. Středoškolští studenti a vlastně i ti základkoškolští. Ano, tak se to může říct. Se moc hezky ptali, měli zajímavé postřehy, ze kterých já mám teď trošku hlavu jako balon, protože sama jsem měla spoustu nezodpovězených otázek. Takže tímto všechny zveme na Podobu věcí a mám se moc hezky. Teď mě čeká výprava do Olomouce, takže já se mám moc fajn. Jak se máš ty, Martine? Já se mám taky fajn. Ta repríza dneska byla super, moc mi to bavilo. Zítra si to dáme večer. Yes. Vlastně zítra vychází tento díl podcastu. Je to tak, takže dneska je středa, ahoj. Takže můžete samozřejmě poslouchat a večer třeba přijít na Podobu věcí. Ještě tam nějaký listky zbývají. Ještě jich tam pár je. Ano. No a já se dneska těším, půjdu na večeři do Šatlavy, takže se... O můj bože. Jestli závím. Znáte Šatlavu Hradeckou, tak určitě víte, že to je super jídlo. Takže taky dobrý. Tak výborně. Tak jak říkal Martin, co je teda jiného, ale vlastně není to jiné. Máme tady hosta, ale než se na něj vrhneme, tak zase si sfoukneme aktuality, že ano, pojďme na ně. První aktualitou je to, že 29. ledna proběhla 150. repríza Kytice. Tato inscenace se v Klicperově divadle uvádí od roku 2014. Je v ní 7 herců a 4 ze 7 už byly, jakoby ty role, už byly přeskoušeny. Dokonce několikrát. Já jsem podle mě třeba třetí nebo dokonce čtvrtá v pořadí, která hraje tuto roli Dory a ne Dory, jakoby z Hledá se Nemo, ale Dory, jakoby Dorotky. Machalové. Ano, je to rebel. Takže proběhla 150. repríza a myslíme si, že do Derniéry tato inscenace jen tak nepůjde, takže všechny srdečně zveme na Kytici. Kromě toho jsme minulý týden rozeskoušeli, respektive měli jsme jednu čtenou zkoušku takového divadelního seriálu na pokračování. Je to taková koprodukce s Hradeckou filharmonií. Jmenuje se to S rytmem v patách. První díl tohoto projektu jsme dělali už v říjnu a jmenovalo se to Dobrodružství s orchestrem a tento týden, vlastně v době, kdy vy to teoreticky můžete poslouchat a možná ještě stihnete si zapsat termín a koupit si lístky, tak 9. ráno a 10. v sobotu odpoledne od 16 hodin budeme já a moji kolegové William Valerian a kolegyně Lucka Andělová tančit a zpívat a radovat se s orchestrem Filharmonie Hradec Králové v druhém dílu tohoto seriálu na pokračování S rytmem v patách. A kdybyste to náhodou nestíhali tento týden, tak nesmutněte, protože v dubnu bude následovat třetí díl, který se bude jmenovat Hitmakeri klasické hudby, ale na to všechno my vás upozorníme časem, až bude příhodnější doba. Další novinka, která je velmi čerstvá, je, že naše inscenace Tělotajné agentky získala nominaci v cenách divadelní kritiky a je nominovaná v kategorii poprvé uvedená česká hra roku 2023. Takže
já nikdy nepřestanu závidět osazenstvu této inscenace, že tam jsou a já tam nejsem, ale moc to všem přeju a jsem za naše divadlo velmi šťastná za tuto nominaci. To je asi vše k aktualitám, čili pojďme od nich pryč a pojďme se vrhnout na našeho dnešního hosta, kterým je naše milovaná dramaturgyně Lenička Smrčková. Ahoj Lení. Ahoj, zdravím všechny posluchače. Jak se máš? Mám se hezky, akorát jsem trošku nervózní. Já nerada dělám rozhovory. My tady budeme hodní na tebe, aspoň se pokusíme. Leničko, ty jsi před pár týdny lyžovala, měla si takové zimní radovánky a blokla si záda a kolega Vojtěch Říha slíbil, že ti půjčí páteřák. Stalo se tak? Nestalo. Zapomněl na mě a slíbil mi to, ale tak to víme všichni, že Vojta neumí držet. Tak to nás velice mrzí, ovšem takže nepřekvapuje. Tak. Je to tak. Tak že, za rok to využiju. Že Vojta jako nedrží slovo, nebo to, co slíbí. No. Jo. Aha. Já jsem měl teďka s Vojtou právě zase opačnou zkušenost, že jsem ho poprosil, aby přinesl nabíječku. A přinesl ji. Nabíječka není páteřák, víme. Možná si to mám brát nějak osobně. No? A on ho má asi v Krkonoších, ne? Ne, on ho, je pravda, že on ho stihl přivíz sem do Hradce, ale my jsme se nezvládli úplně potkat, takže Vojtův páteřák využijí až příští lyžařskou sezónu. A co ty záda? Bolí to hodně? Nebo bude nějaká masáž? Já nemám problémy záda, ale já mám naražená žebra, protože jsem měla incident, kdy mě vlastně srazil na sjezdovce snowboardista a potloukla jsem si záda, ale to bude v pohodě. A ty lyžuješ nebo jezdíš i na prkně? Ne, já jenom lyžu. Mm-hmm. Jakože jsem se učila jako dítě, ale už bych to asi úplně nezvládla a lyžu. Mm-hmm. Ráda lyžuješ, máš i ráda zimní sporty celkově, viď? Ano, lyžu ráda a asi kdybych nedělala divadlo, tak podle mě dělám instruktorku lyžování, myslím, protože jsem v tom vyrůstala a u nás doma říkáme, že jsem dřív lyžovala, než chodila. My tady vlastně víme, a posluchači ne, že ty seš velký fanda biatlonu. Nebo ano. Někteří to možná vědí, někteří možná ne, tak proč zrovna biatlon? Proč zrovna biatlon? Nevím, jestli to úplně dokážu zodpovědět, já mám ráda obecně jako sport, jsem sportovní fanoušek vlastně od dětství a jsem teda říkala, že bych dělala instruktorku lyžování, ale spíš bych dělala nějak jako sportovní žurnalistiku, protože mě to zajímá. To máme společného s Pavlem Kekem, naším uměleckým šéfem, že když neřešíme divadlo, tak řešíme úspěchy a neúspěchy našich českých sportovců a biatlon, protože je to nesmírně jako napínavý a vlastně člověk do posledních momentů neví, jak to dopadne, že tam vlastně je to lyžování, ale zároveň ta střelba, která je prostě nesmírně napínavá a do posledního výstřelu se neví, jak to dopadne, takže to mi na tom připadá jako atraktivní. Mm-hmm. Ty sleduješ biatlon, Klápo? Biatlon ne, já jsem spíš na kolektivní sporty jako hokej a basket, to mě baví víc. A vlastně když to diváci nebo posluchači poslouchají, tak je středa a to znamená, že včera vlastně v úterý večer bylo zahájeno mistrovství světa ve biatlonu, které se koná letos v České republice. Je to obrovská událost v Novém Městě na Moravě a bude to teďka v podstatě skoro 14 dní probíhat a já se tam jedu v neděli podívat přímo živě na závody, tak na to se strašně moc těším. Aha. Po koliká ty takhle jedeš? Hele, jedu po druhý. Vlastně loni jsem se byla podívat, když tam probíhal světový pohár, ale to jsem si nechtěla to nechat ujít. Je to v Česku po 11 letech, takže je to fakt veliká událost, tak se na to moc těším, ale teďka tím, jak se otepluje, tak právě nejsou úplně ideální tam ty sněhové podmínky, tak uvidíme. Dobře, tak se pojďme vrhnout na naše otázky záludnější než v AZ kvízu. Martine, pojď to vykopnout. Tak já to vykopnu. Nebude to nic hroznýho, neboj se, protože spoustu věcí už o tobě víme. Kdyby si dostala za úkol režii v Klicperáku, jakou hru by si vybrala? Přemýšlela jsi někdy nad tím? To je těžká otázka, ale já naštěstí nemám vůbec režijní ambice. Já radši ty věci píšu, takže to vlastně jsem nad tím nepřemýšlela, protože si nedokážu jako představit, jaká konstelace by musela být, abych kývla na režii v podstatě v jakémkoliv divadle. No dobře, ale kdyby se stalo? A nebo vysněná dramaturgie,
vysněná. A mě by zajímala ta režie. A to chápu. Nebo takhle, asi by si obsadila... Tak jo, tak no. Já mám jako sen, právě tím, že mám ráda ten sport, tak udělat vyloženě nějakou hru o nějakým sportovci. Mhm. Já jsem měla dlouho v hlavě právě příběh třeba Emila Zátopka, ale s tím se trošku roztrh pytel i ve filmu, i na divadle, v rozhlase, takže bude potřeba najít nějakého třeba méně známého sportovce, ale mě ty sportovní příběhy jako připadají hodně atraktivní, zároveň jsou často i dojemný, tak to ale asi bych úplně teďka nedokážu říct konkrétní jméno, ale to bych si dokázala představit, že bych to nějakým způsobem zvládla, protože je to prostředí, který mi je právě blízký. Trochu si říct, že o ně vím relativně hodně věcí, takže by to nějakým způsobem šlo, ale opravdu jako režie není něco, co mě láká. Mm-hmm. A určitě by se musel napsat scénář, koho by sis k sobě přivzala? Tak Pavla Keka, to je jasný, protože tím, že jsme oba takový fanatici, tak si to moc nedokážu představit, že by to vlastně měl dělat někdo jiný. Mm-hmm. Leničko, co nám můžeš říct k Wim Hofově metodě? Ty praktikuješ svým způsobem? Ne, tak úplně nedělám úplně metodu Wim Hofa, to dělá Pavel Kek, který má za sebou i ten kurz, to je tím, já jsem si neprošla, ale je pravda, že se otužuju, ale já jsem si vynalezla takovou svoji vlastní metodu. Smrčková metoda. No, to ani ne, spíš moje osobní metoda a otužování mám ráda. Přijde mi, že to vlastně vždycky člověku vyplaví spoustu endorfínů a je to jako dobrý prostě v 6:30 ráno se jít otužovat, že to pak člověka tak nakopne na celý den. Takže tak, ale úplně nemůžu dávat nějaký rady k Wim Hofovi. Leňo, kolik je na světě moří? Kolik je na světě řek? Hodně, ale já jsem strašně špatná v jak geografii, tak zeměpisu, je to fakt můj velký jako nedostatek, takže netuším. V jedné písničce je odpověď a zpívá se tam, toho i toho je mnoho, toho i toho je moc. Je to tak, já bych odpověděla stejně. Protože ale jediné nevím. Slunce je jedno. A to, když zajde, je noc. No. souhlasím. Leničko, kolik divadelních her průměrně za rok přečteš? No, popravdě musím říct, že míň, než bych chtěla. Zrovna teďka jsem si dala do nového roku takový ne jako předsevzetí, ale chtěla bych začít číst trošku víc, ale ono v tom jako provozu a v tom všem, co tady děláme, kromě vlastně zkoušení klasických inscenací, je těžký si najít ten čas, ale zrovna jsme se bavili vlastně s kolegou Martinem Satoranským, že bychom měli začít číst ještě víc, ale nemám to vůbec spočítaný, jako je období. Když třeba neskouším, tak je to víc, tak to se dá číst i jako hra denně. Když zkoušíme a jsou kolem toho jiné věci, tak třeba i prostě za měsíc nepřečtu ani žádnou novou hru. Je to hrozně individuální, nedá se na to odpovědět. Mm-hmm. OK. Dobře. Biatlon nebo Vojta Říha? Tak to není žádná jako otázka. Jasný, že biatlon. Ne, tak to samozřejmě, že biatlon. Leničko, jaký je tvůj největší divadelní sen pracovní? Jste na mě si připravili hrozně záludný otázky. To nejsou záludný. Seriózní hrozně. Největší divadelní sen. Můj největší divadelní sen je to, aby až naskoušíme další dva zbývající díly Prašiny. Takže druhý a třetí, protože první už máme na repertoáru, tak se tyhle ty tři inscenace vlastně odehrály v jeden den za sebou. Mm-hmm. Tak to je můj největší divadelní sen. Ne, to si dělám trošku legraci, ale vím, že v tomto divadle je spoustu lidí, které by tento ambiciozní plán potěšil, tak je to spíš taková trochu škodolibost. Největší divadelní sen... To je hrozně těžký. Asi můj největší divadelní sen je, aby český divadlo mělo takové podmínky, že se my jako ti tvůrci nebudeme muset ohlížet vlastně na rozpočet a budeme si moct vlastně vytvořit úplně, že budou jako neomezené možnosti, co se týká těch financí, ať už vlastně ohledně scénografie, kostýmů a vlastně celý tý tvorby, tak to je asi můj největší divadelní sen, ale myslím si, že se to jen tak nestane. Mm-hmm. Já bych tady, to nebude moje otázka, kterou jsem si na tebe připravil, ale vím, že nás poslouchá taky několik fanoušků z Prašiny, nebo spíš
prašiny, ne z prašiny. Jestli bys jim k tomu mohla něco říct? Teď si tady zmínila, že se chystá něco do další sezóny. Tak ještě to není úplně, jakože dokud, já říkám, to nebude černé na bílém a vlastně ten dramplán nevyjde, tak jsou to furt jenom takové úvahy, ale v našich, jako když přemýšlíme o příští sezóně, tak často skloňujeme titul Prašina 2, kdy vlastně už jsme v komunikaci s Vojtou Matochou, kterým je autorem, který nám dal vlastně svolení, aby jsme stejně jako první díl uvedli i ten druhý díl, a myslím si, že můžu prozradit, že Pavel Kek, režisér, chtěl vlastně inscenovat první díl, aby jednou mohl udělat ten druhý díl, protože je velký fanoušek toho druhého dílu, takže myslím si, že uděláme všechno pro to, aby se ta věc mohla realizovat. Super. V jakém jiném divadle než v Klicperově bys ráda ještě zkoušela? To jsou strašně záludné otázky. To je složitý, protože já, když někde zkouším, tak mě jde primárně jako z té mojí pozice o to, s jakým pracuju jako režisérem, že to je pro mě to nejdůležitější. Vlastně pak mi je i v uvozovkách skoro jedno, jaký je to titul nebo to obsazení, ale opravdu ta role toho režiséra nebo ta postava toho režiséra je pro mě to nejdůležitější. Ale kdybych měla říct teda nějaký divadlo, protože vím, že tady vždycky chcete ty konkrétní odpovědi, tak třeba někdy ráda bych zkoušela v divadle Petra Bezruče v Ostravě. Dobře. Leničko, Přátelé nebo Koruna? Teď mi to došlo, jsem dneska hodně unavená. Přátelé. Já jsem velká faninka Přátel. A hned se tě zeptal na podobnou otázku. Laser game nebo bowling? Bowling. Okay. Fakt? Mm-hmm. Mm-hmm. Jako teda takhle, já si myslím, že mi úplně nejde ani jedno, ale spíš ten bowling, protože já jsem jako docela pacifista, takže v té laser game já jsem taková, jako, že se bojím nebo prostě mám takový ostych a většinou jsem vždycky v poli poražených. Quentin Tarantino nebo Pavel Kek? Pavel Kek, protože to je český Quentin Tarantino. Leničko, já se tě ještě zeptám. Ty máš sestru, dvojče, ano. Andulku, ano. Která působila právě třeba v divadle Petra Bezruče, teď působí jako dramaturgině na Kladně. A vy jste dvojčata a obě se věnujete dramaturgii. Náhoda? Či nikoli? Co nám k tomu můžeš říct, k vašemu takovému rodinnému a potažmo profesnímu jakoby příběhu? No, náhoda byla to, že jsme obě dvojčata a že když jsme se rozhodovali na gymnáziu, kam budou směřovat naše kroky dál, tak v té době jsme potkali právě Pavla Keka a jeho vlastně přístup a nadšení jako do divadla nás nasměroval, že jsme se rozhodli, že se tomu budeme nějakým způsobem věnovat. Takže jakoby nějakým způsobem v nás probudil taky to nadšení a i díky němu jsme si začali myslet, že by nám to třeba mohlo nějakým způsobem jít a že bychom se tomu chtěli profesně věnovat, takže za to může Pavel. Takže to jako setkání s ním bylo nějakým způsobem jako náhodné, ale potom už to bylo zcela vědomé. Mm-hmm. Mm-hmm. A tady to už v jednom díle zaznělo, právě kde jste se poprvé s Pavlem Kekem potkali? No tak my jsme se poprvé potkali v jižních Čechách, když mi bylo asi, nevím, tři nebo pět let, protože Pavel hrál volejbal vlastně v týmu, který trénoval náš táta. Ale pak jsme se roky neviděli a pak jsme se vlastně, nás seznámila jedna naše společná kamarádka a moje první setkání s Pavlem, nebo jedno z prvních setkání bylo takové, že jsme jeli do Městského divadla Kladno na premiéru hry Jaromír Jágr Kladeňák. A my jsme se moc ještě neznali a já jsem si sedla k Pavlovi do auta a vlastně celou dobu jsme se bavili o hokeji, o NHL, o prostě českých hráčích. On byl trošku v šoku, že já jako
v podstatě holka, mám takový přehled a díky tomu hokeji jsme se začali kamarádit a potom vlastně jsem začala navštěvovat všechny jeho představení a tak jsme se dali nějakým způsobem dohromady. Mě teď ještě napadlo, my jsme tady v minulé epizodě měli Davida Drábka a rozvášnili jsme se nad debatou o Harrym Potterovi a ty si tady seděla a mrzelo mě, že se k nám nemůžeš přidat v tu chvíli, protože jsi taky veliký fanoušek Harryho Pottera a pochopila jsem teda, že třetího dílu nejvíc, Vězeň z Azkabanu. Dokážeš říct, zeptám se tě na stejnou otázku, jako jsem se ptala toho Davida, jaká je tvá oblíbená scéna? A vlastně to nemusí být jenom ze trojky, vlastně z jakéhokoliv dílu, jestli máš nějakou fakt jako vypíchnutou, jako oblíbenou scénu, kterou bys mohla sledovat pořád dokola. Máš něco takového? No sledovat, takže myslíš ohledně filmu, protože to spíš je rozdíl, jestli knížky nebo film. Jo, mluvíme o filmech teď. Já mám hodně ráda, ve filmu mám hodně ráda ze čtyřky z ohnivého poháru vlastně nástup jako toho Kruvalu a Krásnohůlek, že mi to vlastně přijde, že to má až takový jako, hodně divadelní a je to krásný vizuálně, takže tuhle scénu mám ráda a potom moje nejoblíbenější postava je Sirius Black, takže mám ráda všechny vlastně scény s ním a tak Gary Oldman, to je prostě láska, takže všechny scény s ním. Mě strašně mrzí, po tom, co jsem přečet všechny ty knížky, že tam není víc z prostředí rodiny Dursleyových, protože to je tak strašně vtipný. A pak se to tak krásně ještě rozklíčuje, kdy on mu tam nosí jídlo tomu Harrymu, ten Dudley, než odjedou, vlastně opustějí. Ale tak uvidíme, minule to tady říkal pan David, že se chystá ten seriál, kde vlastně ano. Každá řada bude jedna knížka, takže tam třeba bude víc prostoru třeba, i pro ně. A doufám, že když už to dělají, tak ať se to povede. No. To bych taky byla ráda, kdyby se to povedlo. Ale ano, to by bylo vlastně strašně zajímavé, protože že jo, několik kapitol vlastně úplně na začátku té první knížky je o tom, že on pracuje v té firmě pro ty vrtačky. Ten Grannings. Ten pan Darcy. A to tam třeba vůbec není, že jo. Takže snad jo, snad se to povede. S tím taky souhlasím. No. Rodina Dursleyových je velmi zajímavý element, který má v Harry Potterovi málo prostoru. A to bylo třeba fakt to jeho žití u těch Dursleyových v tom prvním díle, to bylo třeba na 3-4 kapitoly, než se objevil Hagrid a bylo to super, když on vlastně tam poznává, že dělá nějaký zvláštní věci, ale nedokáže si to logicky vysvětlit a nedokáže to vysvětlit ani těm svým pěstounům, který to ale vědějí. To je na tom super. No. Já miluji v jedničce tu scénu, když tam ten Hagrid přijde, když oni se odstěhují, jakoby když oni přejedou z toho jejich rodinného domu a jsou někde na tom ostrově, prostě v nějaké tam úplně bouři velké a přijde tam ten Hagrid vyzvednout toho Harryho a dá mu vlastně ten dort, co pro něj upekl a je tam všecko nejlepší, Harry. No, tak trošku sentimentu na závěr. To je asi vše. Tak tímto jsme zodpověděli asi všechny otázky. Leničko, máš ještě něco, co bys nám z vlastní iniciativy chtěla říct, aniž bychom ti museli položit konkrétní otázku, nějaké třeba poselství nebo cokoliv vlastně? Tak já se omlouvám, že ten díl nebyl moc vtipný, ale to nevadí. A byl myslím, vtipný. Že příští host to zase napraví. Aha. Já bych tě ještě poprosil, jestli taková naše i mluvčí a mluvíš hezky, na co bys třeba diváky pozvala teďka do konce této sezóny? Ještě se něco samozřejmě blíží. A co bys mohla takhle odtajnit do té nadcházející? Dobře, tak v téhle sezóně bych určitě chtěla všechny diváky pozvat na inscenaci U kočičí bažiny, která si myslím, že je výborná. Oba dva tam... Ne. Oba dva to hrajete. Jsem se úplně zarazila. Tak já bych chtěla diváky pozvat na inscenaci U kočičí bažiny. No Martin, tam značnou část představení stráví v hledišti, takže chápu, že tě to jakoby zmátlo. No, jasně no. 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 Tak ne, ale tak se mnou souhlasíte, ne? Že taky zvete diváky. Ano, moc všechny zveme, protože já taky souhlasím s tím, že je to fajn inscenace a já ji mám hrozně ráda. Hrozně ráda ji hraju a jsme tam ve fajn uskupení, takže nechci, aby to šlo do háje.
Děkuji. A můžeš něco, divadla. A můžeš něco o kočičí bažině teda říct tady? Já bych tak posluchačům řekla, že je to vlastně třetí režie Diany Šoltýsové tady u nás v divadle a že mě baví, že na těch jejich inscenacích je vidět nějaký jako progres a že divácky je hodně oblíbená třeba Hana a že si myslím, že diváci si třeba mylně můžou do jako si představují, že ta bažina, že je to nějaký hrozně drsný, depresivní, ale já si myslím, že nebo pro mě osobně je Hana mnohem jako tíživější příběh i inscenace, takže ať se té bažiny nebojí a přijdou se na nás podívat a myslím, že budou milé překvapení. Super. A já se vás zeptám na poslední otázku. Hádejte. Víte, co by řekl Pavel Kek, kdyby se měl rozhodnout, jestli bude tvořit další inscenaci v Klicperáku s Anou nebo Lenkou Smrčkovými? Na smrčku to slovo padne.